Několik jazzových a dixielandových kapel z celé střední Evropy dorazilo na letošní ročník středoevropského jazzového mostu. Soubory z Maďarska a dalších států přilákaly na Masarykovo náměstí desítky příznivců tohoto žánru. Letos dokonce s novým moderátorem, jazzovým a swingovým zpěvákem Janem Smigmátorem. Co se týká festivalu, tak jsem nadšený z toho, že to je festival, který zobrazuje ten jazz ve všech jeho podobách. Takže jak tady zazní big band, tak Dixieland, tak modernější jazz, tak blues, prostě všechny podoby se tady odprezentujou a lidi si tady najdou každý to svý. A musím říct, že atmosféra je tady velice příjemná, i přesto, že počasí letos úplně nepřeje, ale mám pocit, že těma synkopama ty mraky rozháníme a že to vlastně bude poměrně jako příjemný až do samého konce dnešního dne. Kromě mnoha hudebních produkcí na připraveném pódiu byl připraven i bohatý doprovodný program a návštěvníci si akci užívali. Jsem tady poprvé, ale jinak miluju jazz, chodím spíš jako Brňák na jižní Moravu a Hradci se mě strašně líbí. Chodím pravidelně, mám jazz moc ráda. A líbí se vám tahle akce? Rozhodně, velmi se mě to líbí. Akci pořádá Hradecká kulturní a vzdělávací společnost.